Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u nového videa, ve kterém se pokusím napodobit gól a jednoho českého fotbalisty, protože českého fotbalistu jsme tady ještě neměli, měli jsme tady Ibrahimoviče, Andriho a Messiho, pokud se nepletu. A řekl jsem si, že by to měl být Venca Kadlec, a to z jednoduchého důvodu. Venca totiž před nedávnem ukončil kariéru kvůli zranění, ale to není ani takový důvod, proč jsem chtěl zrovna vybrat jeho, ale je to z toho důvodu, že měl na mě v mládí docela velký vliv. Já vlastně, když jsem byl ve Spartě a on byl právě v Ačku, kde nastoupil už v 16 letech, tak to byla taková jako vize, taková motivace prostě, že jo, v 16 už můžete hrát vlastně za Ačko Sparty, což bylo v té době neskutečný, teď už mi to přijde, že v 16 už je to taková klasika, jako že někam jdete, teď už se s těma mladšíma hráčema roztrhl pytel. Každopádně i podle vlastně Venci Kadlece jsem si vzal ve Spartě číslo 14 na dres. To vlastně bylo kvůli němu. A celkově, jak se na hřišti prostě projevoval a jak hrál, jaký dával góly prostě, tak celkově mi byl strašně jako sympatický. Václav Kadlec se včera zapsal do historie. Včera mu bylo 16 let, 11 měsíců a 14 dní. Já si teď nejsem úplně jistý, ale pokud to najdu, tak to video tady uvidíte. Ale v 16 letech, myslím, když odehrál nějaký pátý, šestý zápas prostě za Ačko, jak si pamatuju, jak se nám podepisoval vlastně před stadionem, protože mu bylo ještě právě 16, nebo nebylo mu rozhodně 18. A ještě mám pocit, že ho táta nebo děda, že ho někdo vozil prostě autem domů, tak si pamatuju, že jsme si ho tam s klukama odchytli a že se nám tam podepisoval. Takže nejsem si jistý, možná už to máma vyhodila, ale doma bych měl mít ještě podepsaný baťůžek, takže pokud jsem ho někde doma našel, tak to teď viděli. A vybral jsem gól proti Budějovicím, který právě teď vidíte, a to z jednoduchého důvodu, protože když se podíváte, tak byl trefený levačkou. Levačkou jsem tady gól, mám pocit, ještě neměl, takže trošku zapracujeme na mý slabší noze. A bylo to z vole, ale hlavně nebylo to ani úplně do šibenice. A pokud se blíže podle mýho podíváte, tak to nebylo ani od břevna. Bylo to vlastně jako i ten padáček, takže není to úplně nereálný tou levačkou to trefit, takže budu jí věřit. A mám tady ještě jednu jakou pomocku, která by právě tady to video mohla oživit. Ta pomůcka je tohle. Ono právě, když si vezmete balón a kopnete to do toho, tak by to potom mělo hezky vlítnout. A tady odsaď mám pocit, že to bylo, to už samozřejmě známe. Tady odtud, tamhle nějak pod břevno vedle šibenice, takže by to mohla být docela hezká kombinace. Škoda, že nám ještě počasí moc nepřeje, že jsme pořád na umělý trávě, že se nemůžu zapíchat žádný panáky, takže si to budete muset nějak trošku představit. Ale jdu dobře nastavit kamery, ať z toho máme hezký záběry, pokud to teda trefím. A jdeme na to. Yeah.
Bohužel se tady začal hrát zápas, s tím se úplně nepočítal, já myslel, že tady budu až za hodinu. Takže jsem to asi nestihl dotočit, já nevím, mám 3 pokusy, ještě jsem to neviděl, 3 pokusy, které byly fakt hodně podobné. Ale docela sranda je, že oni mají můj balon, takže já nemůžu odejít. Ať se daří, golman. No, jak tady na to tak koukám, tak přijde mi, že není to úplně špatný, není to vůbec špatný, ale ta Vencova střela byla víc jakoby přímá, že já jsem opravdu až moc jakoby dal takový oblouček, že on to měl víc jakoby přímější, víc takový jako nárt. Uděláme to úplně stejně, jako jsme to udělali u videa s Ibrahimovičem, kde vlastně mě můžete dole v komentářích, mě můžete ohodnotit 5 nejhorší, 1 nejlepší, tak jako ve škole, nebo vlastně 1 s hvězdičkou nejlepší a můžete mě tam ohodnotit, jak moc jsem se vlastně tomu gólu přiblížil. No a pro dnešek je to všechno. Já vám strašně moc děkuji za zhlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně hoďte like, budu za to strašně moc rád. Pokud víte o nějakým dalším hezkým gólu od českého fotbalisty, tak mi rozhodně dejte vědět na Instagram, protože bych tomu chtěl nadále pokračovat. Myslím si, že tady v Česku máme skvělý hráče a ty góly tady padají opravdu hezký. Takže bych chtěl opět nějaký jeden z těch vybrat a zase natočit. Všechny předchozí videa tady z té série, kde kopíruji různý fotbalisty, máte když tak v popisku videa. A já bych chtěl ještě takhle na závěr popřát Vaškovi hodně štěstí do nové etapy života, ať to zvládne, věřím, že to zvládne a doufám, že se někdy v budoucnu potkáme. A určitě by se mu ten gol líbil. Ahoj všichni, tak mi Honza ukazoval, že se pokoušel napodobit můj gol proti Budějovicím a co bych jemu řekl, no, zkoušel to hezky, ale mockrát se mu to nepovedlo a měl to možná těžší, možná lehčí v tom, že mě to letělo víc ze vzduchu a tady on jak se přehrával ten panel, tak tomu to tolik nevyletělo vždycky, no a ale zase já jsem ho dal taky jenom jeden gol takovýhle za kariéru, takže myslím si, že se mu to párkrát pak povedlo, takže může být spokojený a já už bohužel takovýhle gol nepřidám, tak si každý važte těch chvilek, že můžete sportovat, že můžete hrát a mějte se fajn.